Ahoj, pojďte se mnou udělat mého vlastního plišáčka. Já jsem si vybrala tuto žabičku z ploutví. Ani nevím pořádně z jakého důvodu, ale mám celkem ráda žáby. Takhle nějak vypadala zepředu a takhle vypadala ze zadu. Bylo tu neskutečně hodně oblečků a nemohla jsem si vybrat, jaký si vezmu. Nakonec jsem si přece jen vybrala, ale ještě neřeknu jaký. Byl tu tenhle šatník a sedačka. Bohužel jsem si ho nemohla vycpat, ale aspoň jsem mohla pomoct tím, že jsem vdružila tohle tlačítko. Tady jsem zkusila, jestli se dobře objímá, tady jsem si vybrala srdíčko a už jsme šli na rituál. Po rituále už jsem do něj srdíčko vložila, paní to zašila a už jsem si mohla jít pomalu vybírat obleček. Vybrala jsem si tuto naprosto nádhernou letní košilku. Tady už jsem jen napsala, jak se bude jmenovat a paní mi k němu vytiskla tento rodný list nebo certifikát. Dala jí košil. A to by byl celý příběh žabičky Shiny.